Dámy a pánové, já bych vás na úvod stručně seznámil s některými závěry z dnešního jednání poslaneckého klubu sociální demokracie. Nejprve k rozpočtu. Poslanci našeho klubu jsou samozřejmě připraveni zítra hlasovat pro státní rozpočet na příští rok. My jsme se dnes zabývali jednotlivými pozměňovacími návrhy. Ostatně už ráno proběhla i koaliční schůzka. Některé pozměňovací návrhy budeme podporovat, vesměs je shoda i v rámci koalice. Některé diskuze ještě vedeme, například nad mým pozměňovacím návrhem, který naplňuje dotační titul na sociální práci na obcích, který my považujeme za důležitý. Nicméně vzhledem k tomu, že ty pozměňovací návrhy, kde ještě není úplně sjednocený postup, nepředstavují nějaký výrazný objem, tak nepředpokládám, že by při schvalování rozpočtu zítra byl nějaký problém. Druhá věc, bavili jsme se na poslaneckém klubu o tom takzvaném daňovém balíčku a jednoznačně poslanci sociální demokracie nebudou hlasovat pro žádný pozměňovací návrh, který dodatečně zavádí výjimky v rámci elektronické evidence tržeb. Bavili jsme se také o zákonu o Nejvyšším kontrolním úřadu, který bychom měli projednávat zítra. Tam ta diskuse byla složitější. Já jen připomenu, že poslanecká sněmovna už jednou projednávala jak novelu ústavy, tak novelu zákona o Nejvyšším kontrolním úřadu a velkou většinou schválila tyto dvě novely. Problém byl v druhé komoře parlamentu. Senátoři neschválili tento zákon vzhledem k tomu, že se jedná o novelu ústavy, tak samozřejmě není možné Senát přehlasovat. A senátoři tehdy si dali nějaké podmínky pro to další případné projednávání, zejména chtěli analýzu a také nějaké legislativní řešení duplicitních kontrol, které na obcích probíhají ze strany státu. Ministerstvo financí přislíbilo zpracovat tyto dokumenty a tak, jak jsme konzultovali ještě včera a dnes s našimi senátory, tak tyto materiály nemají k dispozici a my samozřejmě chceme, aby ten zákon byl schválen, aby kompetence Nejvyššího kontrolního úřadu byly posíleny, ale právě proto je potřeba postupovat ve shodě s našimi senátory nebo se všemi senátory a proto my se v tuto chvíli kloníme k tomu neprojednávat za tím tento návrh a počkat na ty analýzy, na ty legislativní případné návrhy a postupovat tedy co nejvíce vstřícně vůči Senátu. No a poslední, o čem bych se chtěl zmínit, je ten takzvaný protikuřácký zákon, který bychom měli hlasovat v pátek ve třetím čtení. A pro nás klíčové a takový je závěr klubu je, aby ten zákon byl schválen, aby se neopakovalo to, co jsme už zažili při tom prvním projednávání, kdy se složitě hlasovali některé pozměňovací návrhy a pak jsme zjistili, že není dostatek hlasů pro zákon jako celek. Proto byť někteří naši poslanci by rádi některé pozměňovací návrhy podpořili, tak jsme se dohodli, že nebudeme podporovat a nebudeme hlasovat pro pozměňovací návrhy a chceme, aby ten zákon byl přijat v té podobě, v jaké jej vláda poslala do sněmovny. Tak ještě jednou pěkný den dáme. Státní rozpočet na rok 2017 je rozpočet, který podporuje hospodářský růst, který podporuje zaměstnanost, podporuje veřejné služby, podporuje bezpečnost, podporuje také investice a podporuje vyšší životní úroveň našich obyvatel a chci říci, že je sociálně spravedlivý. Dobré výsledky hospodaření, hospodářské politiky této vlády pod vedením premiéra Sobotky se také v rámci státního rozpočtu promítají do zlepšení kvality života našich občanů. Ať je to například to, že jsme valorizovali důchody o 308 korun měsíčně, je to promítnuté i v tom státním rozpočtu. Valorizovali jsme i příspěvek na péči, valorizovali jsme i respektive další nárůst daňového zvýhodnění u rodin s dětmi. To si myslím, že jsou velice podstatné věci. Podporujeme ale také a zvyšujeme kvalitu českého školství. Rozpočet počítá s růstem platů učitelů a nepedagogických pracovníků o 8, respektive o 5 %. Zvyšují se ale i platy hasičů, zvyšují se platy policistů, zvyšují se platy ve veřejné sféře o 5 %. A nezapomínáme ani na zdravotnictví.
Máme zájem o kvalitní zdravotnictví, máme zájem, aby dobře byli zaplaceni naši lékaři a sestry. I tam zvyšujeme jejich platy o 10%. Z dalších oblastí bych možná vzpomenul zvýšení výdajů na platbu státu do veřejného zdravotního pojištění za takzvané státní pojištěnce, zvýšení výdajů na vědu a výzkum, nebo nárůst výdajů na obranu a bezpečnost. Zvláště v dnešní době si myslím, že je to velice, velice dobře a je třeba to také podporovat. Vedle soukromé spotřeby ovšem předpokládá státní rozpočet i zvýšené výdaje na investice, a to v objemu více jak 25, nebo o objem více jak 25 miliard korun oproti tomu, co bylo v minulém období. Také bych zmínil i boj proti šedé ekonomice, boj proti daňovým únikům, ať je to kontrolní hlášení, ať je to elektronická evidence tržeb, která byla spuštěna. Chtěl bych říct také něco o schodku, protože ten je často frekventován, proč je 60 miliard a není jiný, zvláště v dnešní době, kdy máme tedy určitý přebytek, nejsme ještě na konci roku samozřejmě, takže, ale pravděpodobně nějaký přebytek bude. Víte, koalice se rozhodla postupovat postupně ve snižování schodku, ne nějakými skoky, a musíme také trošku se dívat do budoucnosti, protože dnes optikou dneška samozřejmě ano, 60 miliard se zdá poměrně dost, nicméně před námi stojí určitá rizika, stojí zpomalení, možné zpomalení hospodářského růstu. Já bych se chtěl ohradit možná ohledně výroku pana ministra Babiše, který, jak jsem zaznamenal, řekl, že nebýt sociální demokracie, tak on navrhoval pro příští rok rozpočet přebytkový nebo vyrovnaný. Já jsem nikdy nezaznamenal, že by pan ministr Babiš přišel do koalice a chtěl přebytkový rozpočet nebo chtěl vyrovnaný rozpočet. Vždy jsme hovořili o 60 miliardách, na tom se shodla celá koalice, takže dámy a pánové, je to koaliční rozpočet a je to názor celé koalice. No, co se týká pozměňovacích návrhů, tak na některých jsme se shodli koaličně, na některých se samozřejmě neshodneme, tam budeme hlasovat podle rozpočtového výboru, který přijal pozměňovací návrhy. Co se týká pozměňovacích návrhů, které byly podány na druhém čtení, tak tam v podstatě jeden nebo dva je shoda, ostatní nebudeme, respektive mimo jednoho nebo dvou je shoda, ostatní nebudeme podporovat. Já bych ještě velice krátce se zmínil o daňovém balíčku, dámy a pánové. Pravděpodobně přijde na řadu v pátek ve třetím čtení. Zítra zasedá rozpočtový výbor, který bude podávat stanoviska k pozměňovacím návrhům, které byly načteny ve druhém čtení. Chci říci, že se naprosto projevilo to, co jsme předpokládali. Tím, že pan ministr Babiš přišel s dalšími výjimkami, s několika výjimkami z EET, a to sedm dní před zahájením a spuštěním EET, tím otevřel Pandořinu skřínku. Na druhém čtení byly načteny samozřejmě další pozměňovací návrhy do EET. Strana lidová načetla, myslím, tři pozměňovací návrhy. Pan ministr Babiš si přisadil to, co avizoval. Jsou tam i pozměňovací návrhy ze strany opozice. Chci říci, že jsme se v rámci sociální demokracie shodli na tom, že ani jeden pozměňovací návrh, který míří do EET, který by měl být přilepen k tomu daňovému balíčku, nepodpoříme. Nepodpoříme ani, co se týká změn sazeb daně z přidané hodnoty. Já si myslím, že to je poměrně pokrytecké, s čím přichází opozice, protože ona nejdříve zvýšila ty daně, pak měla být jednotná daň DPH 17,5%, takže vidíte, že to, co dneska říkají, že vlastně tím, že my jsme vlastně zabránili tomu ukončení těch sazeb, které byly dány tím, že jsme sebrali lidem z kapsy peníze, nesebrali, protože měla nastoupit jednotná daň 17,5%. No, měly být levnější lokomotivy, ale dražší jídlo. Asi takto bych to shrnul. No a to je asi tak všechno, dámy a pánové, takže podpoříme opravdu jenom smysluplné pozměňovací návrhy. Já děkuji předsedovi rozpočtového výboru panu Václavu Votavovi a nyní předám slovo předsedovi výboru. K návrhu státního rozpočtu, že tak, jak bylo zvykem za dřívějších pravicových vlád,
kdy některé bezpečnostní sbory měly rozpočtováno třeba jen 6 měsíců v roce a pak už jim došly peníze a muselo se to všechno řešit rozpočtovými opatřeními, že tato praxe je naštěstí už minulostí. V současné době je rozpočet postaven tak, že jednotlivé bezpečnostní sbory nejen mají možnost uhradit své mandatorní výdaje, ale i určitý prostor pro svůj rozvoj a zvyšování bezpečnosti našich občanů. Na této schůzi Poslanecké sněmovny bude projednávána i novela zákona o obecní policii. Tento zákon z roku 1991 byl novelizován zatím naposledy v roce 2008, i když praxe již přinesla poměrně velké množství požadavků na novelu. Ta další novela v roce 2012 byla tehdejším ministrem vnitra Kubicem stažena z projednávání, zvláště kvůli velkému odporu poslanců za ODS. Nyní máme v Poslanecké sněmovně připravenou další novelu, která reaguje na slaďování vztahů mezi služebním poměrem příslušníka policie České republiky a strážníka obecní policie. Řeší mnoho technických detailů, které sebou přináší praxe z terénu. Ten návrh jde skutečně do hloubky a reaguje na vše, co sebou čas přinesl. Já musím nicméně říct, že čas projednání tohoto zákona se již relativně krátí a za výbor pro bezpečnost bych chtěl říci, že zkusíme připravit tento návrh tak, aby byl průchozí napříč politickým spektrem, aby se tedy znovu nestalo, že na konci volebního období nebude projednán. Budeme se soustředit na ty nejdůležitější věci, které materiál obsahuje, a některé ještě dále upřesníme podle aktuálních požadavků. Chtěl bych konstatovat, že obecní policie má v České republice 368 měst a obcí, zhruba dalších 500 obcí využívá na základě veřejnoprávních smluv služby obecních policií v dalších obcích. My nepotřebujeme žádné koncepční změny v rámci obecních policií, rozhodně nechceme nějak výrazně zvyšovat nebo naopak omezovat kompetence strážníků, ale je naším cílem zlepšit služby i v této bezpečnostní oblasti pro naše občany, upevňovat jejich pocit jistoty a bezpečí. Předpokládám tedy, že tento návrh zákona po příslušném projednání bude schválen. V rámci jednání Poslanecké sněmovny máme také návrh rozšíření kompetencí vojenského zpravodajství, a to velmi výrazného rozšíření kompetencí v oblasti kybernetické obrany. Musím říci, že za sociální demokracii máme určité pochybnosti, zda u tohoto zákona již nebyla překročena míra, kdy obětováváme příliš mnoho svobody za příliš málo bezpečí. Ta míra, kdy tyto dvě věci musí být naprosto vyvážené a my nechceme zbytečně zasahovat do práv a svobod občanů, budeme muset tento zákon velmi podrobně ještě posoudit a říkám tady otevřeně, že si vyžádáme i podrobné technické informace, jak by mělo být zajištěno, že tento zákon nebude moci být zneužit. V případě, že nebudeme mít dostatek informací, pak bychom ho asi nemohli podpořit. A na závěr svého vystoupení bych ještě rád poděkoval příslušníkům Úřadu pro zahraniční styky a informace za mimořádně dobré výsledky práce v posledním období. Tuto věc dále nemohu specifikovat, nicméně bych chtěl, aby občané věděli, že i na poli zpravodajských služeb dosahujeme určitých úspěchů, a to mnohdy i mezinárodně mimořádných.